Chichachuchachi. Nie wiem, jaki ty pracujący co prodawał, ale... Kamu to trulu si cyberu, to je v popiči. Defense medal. To je defense medal. Ne. Nevím. To dohra je Dawnstar. To je Tomáš slama. Ne, já nemám slamu v přátelích. Jak se jmenoval? Ne, on tam má nějaký retardovaný Arab, vole. No, tak to je slama. David Blaine je Theodor, vole. Zažijte slama. Já slamu nemám. Buďte taky to v tom Spider a vím, že něco takové jméno má i slama. Jako je tu málo těch příšerů, vole. Fakt jako, fakt vůbec tu není, vole, milion tady. Nepotřebuju to, doprve pavučiny. Kamu, až po 200 hodin haní terárie jsem zjistil, že můžeš nastoupit Erkem na vozík. Tanek, ty jsi cringe úplně. Fakt. Cringe. Cringeroid. Cringeontus, vole. Kamu, potřebujeme Cooper? Nevím. To je strašně využitelná teď. Ha ha ha. Ah. Bože! Bože, umíráš, vole? Že si dám sladkovou. Nechápu. Nechápu, bože, umíráš. Dám. Zbytečné. Ah, kurva. Bych to byl celý den. Tak to je tady, když nemáš chuť, no, co ti mám říct za to. Reap, my friend. Ukáž. Tu nič nie je. Danek, mluv slovenský, vole. Prečo? Maďarsky? Prečo nie? Oh. A prečo nie Ontus? Oh! Už mám tu blbost, co ti to dává ty peníze. Víš, ne, to, co jsem chtěl najít. Kde jsi to našel? No, v Česku to máš nahodně. Jo. Hej, to co je? Tady jsem byl v nějaká koule, když jsem trefl do vás a dal mi to 10 goldů. Já umřu. Já potřebuji vodu, jinak se z té hlavy nezbavím. Tady je pás, já na ní šlapnu, smak. Kamu, co to bylo? Potřebuji vodu. Danek, já jsem si zakrý hubu, když si pčíkaš, vole. Fuck, je cringe, vole. Cringeontus, vole. Ježíš, vole, tady ten skurvený letež, vole, to je vše špičí. OMG, já nemůžu skočit nikdy na lid, bo to se propadne, hej. Jo, piče. Hej, co to je? Jenom je zmrazil ten, pičo, netopír. Je tady nějaký typek a on prodává ty. Hulky. No, to je nějaký kokos. Pivo. Pivo? Jo. Nějaký entrokrystal. V
Terrarie je pivo? Mhm. No, to byl nějaký ten typek. Mám pivo. LOL. Je půjde sem? Nejdu. A na co? On two has left. Jako kde jsi, vole? Kaj jsi, pičo? Co je? Kurva, vole. Jde jak dve. Já si nemůžu hrát, ale nevím. Co nemůžeš nahrávat, vole? Nemůžu hrát, vole. Proč? Koko, ti by asi stavil porno, nebo ne? You have some legs, man? Mm-hmm. Why do you have legs? Tak ono má je skopej, pičo, ty nemyslíš o sobě ten Tomáš, vole. Ale to nikdo není, chápeš, já to jsem, já jsem sám doma, prostě tak nefunguje. No a co je takhle zbí? Zkus, podívej, no a že nikdo vole. Dobré, dobré, ale můžeš se dát do piči. Ne, to nefunguje, já se nemůžu ani teleportovat na kolik mám, kolik těch elixirů máš? Jsi dolů mě, vole. Nejsem, já jsem nahoře. Tam kde ty eliky furt bereš, vole? Aby se říkám portu. Bez tak hackuješ, co ty kurvo? No, těžce. My to víme všechno. To už nezapřeš, neboj se. No až teď tu jsem, vole. Tě nahlas mi na fórum, píče, vole. Co to je, pičo toto? OK, tak nic. Kuba, hry, to jsem našel. Porno. Úplnou piču. O, pěkně. Pičovina. Už tam budu asi za chviličku. To si vezmu, to je jasné. Byl jsi u toho obchodníka, dále? Ne, byl jsem to sekal. Nemůžu jít tak do píči s tím. Kurva, vole. To mi tak sere, že oni tě můžou zmrazit, vole. Co ti pavouci, vole? My ti pavouci jsou ještě v klidu proti těm pičo netopírům, vole. To je blíž. Netopíry jsou největší zlo. Však pičo, já jsem si viděl 17 goldů skoro, tak je furt zabijím. Kde jsi? Jsi v ní nahoře nebo co? Do. Kde? Já hledám orečka, vole. Já hledám furt ten lidor, ale on mě furt nahání, ne? Co to spadlo, vole? Já teďka dělám tu cestu, že jo, já ještě nemám furt. Oh my fucking god! Loli, mám kompas. Tady nahoru, tady ten typek. Já mám kompas, bo kde jsem ho vzal. A k čemu mi je kompas, že mi ukážu, kde je east a kde je west, vole? Když to asi vidím, když to je 2Dčko. To fakt vymýšlel. To je kovadlina. Na co mi tu je, tu nechám, vole. Jdu za voma, jo, za tím obchodníkem. Mám pavučinu. To si kupuju pivo. A tady má... Jo, to jsem tak daleko, 2000 bloků. To si peníze. Kolik ale? Pičo. No, u něj si kupuješ maximálně tak 3 věci a zbytek si kupuješ za nějaký defenzní ty materiály. No medaile. Které dostaneš jenom tehdy, když je o něj v ohrožení a ty mu pomůžeš. A co je medaile jako? Nevím, to je nějaká hůlka prostě. Takže k ničemu? Ne, k ničemu to určitě bude. No jak už mám kyblík. Tak já vezmu vodu, ne? Ale to stejně to, že jo?
se vypaří. Takhle se ti to vypaří. Ale ne, já chci obsidian, víš. Já mám obsidian. Ale já potřebuji hodně obsidianu. No mám 40 obsidianu. To je málo. To piče, vole, skurnu dveře, vole. Skurnu mě dveře, vole, nebudu piče, vole. Prostě netopit, víš? Tak já nám vezmu si 50 goldu. To stejně nebudeš mít, co dělat ten to pivo? Já jsem ho vypil. A dále mi to... Aha, protože... Kde je, vole? Nahoře. Píčo, jak skurní trenovat, tady je, vole. Píčo, vole. Eterný krystal. Ty jsi kokot? Však to je ten na ten Dungeon Defenders 2, vole. Jo? Mhm, to je ten zablý tu. You can place defenses. Ale já nevím, jak to funguje, jak můžeš stát věže a tak, a kdy přijde ten boss. No tam je to, že... Jo, to je to, že to prostě přijde někdy nahodně, jak máš třeba gobliny a taky. No. No jasně, u něj máš ty, vole. U něj máš prostě třeba krystaly za 25 sivů, co ti dá věž, co mi ten kouzelník. Já si můžu koupit hulku u něj. No, tež. Ale nevím jakou, hej. Já mám... to druhou zleva. Jmenuje se Unpleasant Flame Burst Rod. Však to žádný není. To je první, vole. No tak první, asi. Kaš. Já se vezmu tuto. Last connection. Ale já nemůžu používat, takže jako... Your internet is best. Wow. Defender's Forge. Další internet, co nevidím. Je, musíme mu udělat postavit baraček, nebo něco. Je, můžu se ožat terary? Nevím, já jsem si to dal a nevím, co mi to dalo. Já zase budu muset zazít chytat vole ryby. No a i ryby chytat nemůže, protože nemáš tyčku. No máš to, ale to se tam cepuje na věky, ale to... Ne, tak já... to si musíš koupit, že? Debení pavouci, vole, serom je. A k čemu ti vlastně ryba, jako? Z těch ryb si děláš ty elixiry, tady. No však já vím ty teleportace právě. No ale já jenom vůbec... některých, ale ze všech. Já nevím, jestli na ně vůbec potřebuješ rybu na to teleportační. Tak jediná hra, kde se ti vyplatí rybaření, byl Metin 2, ty vole. No to jo. Metin 2, ty pičo, hej, to byly časy, vole. To byly časy. Dane, už jsem poblíž toho. Všechno tupa. Bylo fajn. Já nevím, jestli to seká, prostě já se portuju a ty se portuješ. Chceš pavučiny? Ne, já už mám, jsem to asi našel. Ale můžeš, no. Dík. To je obsidian, že? No, tady máš. Co bylo? Co jsi mi dal, vole? Obsidian. Aha, no, tak tady máš zpátky tuto. Dík. Ale jako to je dobré, vole, jak máš to stajma, jak letíš dolů. Jinak, hej, děj se. Víš, jak ty máš ten Magic Mirror? Když se vrátíš zpátky, tak mám nějaký jinačí. Děj se, já ho dám, jo, dívej. No pičo, ledový mám, vole. Jaký je v tom rozdíl? Vypadá líp. Jenom? Jo. To byl těžký update, že? Mhm. Jaj.
Tady dám ten, vole, ten směšovač už. Jinak, Dánek rozbil dveře. Určitě. To tak to, vidíš. Tak to chcou, vole, toto. Co? Hej, co je, vole? Co? Aha, dobré, no. Ne, já mám prostě, já mám hlavu. A jsem imunní proti hořlavým blokům. Takže i proti lavě. A co to máš? To si vykračíš z toho obsidianu. No to je proti obsidianu, ale ne proti lavě. Drž hubu, vole. Hajzle. Prostě drž hubu, Dané, kurva. Ty drž hubu. Pičo, tam kick, vole. Tam kick, vole, už mi sereš. Ty kokotko jeblí. Drž hubu. To je dopo, ty kundo, jedna zasrana. Drž hubu. Ty vole, zasrana. To je dobrý film. Mhm. Já bych se na ně podíval, ať si to připomeneš. Na co? Na držubu. Je to ty kundy, že co zrobíte střelit ten oheň? Můžu si udělat... Hej, co, jaké dává kombo z Hellstoneu oblečení? Ne, co podívej. Že se dívám, ne, more. Tu jsem tupý jak ty. Takže Melton. Kaš. Hellstone bar. A to brnko jako dává. Dá ti to 17% damage navíc zblízka. Oh. Kamu, já si asi ukraftím luk, který má 33 damage, vole. Bo já mám speciální šípy. Jo? Ah, jo, je to hero. Pičo, mě tu vyskočí antivirus, vole. Lol, ten šíp ještě hoří, když mám klasický. Co běž, vole. Tu. Je, kamo, vezmeme-li toho červa. No. Tak tu jsou takové šípy, které když střílíš, tak oni letí ze zhora. A s tím se ten červ dává jak nic, vole. Jo, to vím. A já nevím, jestli to bylo lukem nebo šípama teď. Ne, to bylo tím lukem. A ten luk vím, že jsi udělal z mimika. Víš, co dělá to pivo, nebo ne? Ne, nic. No, no i tak to nechám. Takže tohle pro. Já mám tu hulku, chtěme ta. Můžu s tou hulkou už něco udělat? No až bude toto. Až bude to, vole. Ta blbost. Prostě jak máš v Dungeon Defenders waveu. Tak já si je nechám. Víš, tak mě by zajímalo, jaké to je tady, vole. To jo, jak svítí to slime. Program. Je kompas můžu prodat, ne? K čemu je kompas, vole? No tak ne, je těch hovnů, že? Tady piče ti to ukazuje, kde je, vole, západ východ, vole. Jako k čemu ti to je, když až na dvě dech hře? Máš dvě strany. Ale dobrá dvě dech hra. Tak lepší jak Minecraft. Tady je 3Dčkový. Chycha chocha chy. Ty jsi též kid, vole, Minecraft je normální hra. Já říkám, že Minecraft je kreativní. Terraria je víc kreativnější, bo je to těžší nastavení. Jdeme zkusit udělat tu plošinu? Běžte. Jo! Oh. Kámo, jsem jak ty? Já jsem jak ty předevčírem. Já už mám platinum. Lol. Já si jdu upgradenu čestku. Jak čestku? No ta co vypadá dobře. A místo toho.
Ale ne! To jsou všude hroby. Pič, já jsem to tam dojebal. Chicha chocha chy. Ale Roma, když dáš slima a budeš parat, tak už padneš úplně dolů. Ale nezabij mě to, jo? No tak, za chviličku ne. To je. O, ta truhla. Víš, jak se vydělává? No. Tady, takhle. Počkej, já to budu opravit. Já jsem nahoře. Počkej, teď to budu opravit. Já už jsem totiž našel to, víš? To. Jack it up.